se bojíš? Nenaplněného potenciálu. Odložte starosti a nechte se unést. Co pro vás můžu udělat? Ještě za námi někdo přijde. Obklopíme vás dobrou společností. Vy víte líp, jak to funguje. Vtáhneme vás do děje. Ochutnejte dobrodružství. To je ono. Probudíme vaše sny a fantazii. Možnosti jsou neomezené. Zažijte silné emoce. Těm to spolu tak sluší. Prožijte velké příběhy. Vojo. Vše, co chcete vidět.